proudu. Naplno cévami země jaro příští. Slunce dřív a dřív rozhrnuje oponu. Ponořen v okamžik nevím, co je příští. Plynutí učím se pěstovat na svém záhonu. Proud větru v trávě, v korunách i vysoko na nebi. Tančí svou sílu i lehkost pohlazení. Odvážný list jeho tanec velebí, veden nechává se nést a osud měnit. Proud času rozený člověkem, světí víru v něj, rychlost, pomalost, spěch doplní i věkem, vetkaný do lidství v iluzi děj se, co děj. Proud vědomí, které máme spolu. Všichni jsme písaři i zdatní čtenáři. Příběhy o cestách v iluzi nahoru a dolů, dozvuky myšlenek, slov, činů, její tváří. Opustit kličku iluze o vládě světu, kde intelekt řídí, důvodní, plánuje. S důvěrou přivonět k mnohem hlubšímu květu, přijmout, co v proudu života ke mně připluje. Šťastný.